Kapitola 0 až 20a, strana 7, cvičení 4. Přečteme si zadání. Spočítej, nakresli na osu a napiš. No, spočítat, to je jednoduché. 10 plus 7 rovná se 17. Ale nakreslit na osu, když tady je označená jenom 0, 10 20, to je trošku horší. Takže co s tou 17? mezi desítkou a dvacítkou uprostřed je 15, za ní by mohla být 16, 17 by mělo být tady a sem by se mělo vejít ještě 18, 19. Já si myslím, že se to tam vejde. Druhý příklad. 15 minus 3 je 12. Nic těžkého. Kde bude 12? 12 budeme hledat mezi desítkou a dvacítkou. Tady je někde 15. A 12. No, mezi 12. a 10. ještě se musí vejít 11, tak by to mohlo být někde tady. 12. 13, 14, 15. Tohle jsem si dal jenom, abych se mě to lépe odhadovalo. 3 plus 6. To je 9. Nic těžkého. Kde budu hledat devítku? No, devítka je poslední číslo před desítkou. Je přesně. Těsně přední. Takže by to mohlo být někde tady. Těsně před desítkou. No, hledat na takhle slepé číselné ose, kde se nacházejí tato čísla, to není žádná legrace.